nějak rozčesat, nevím, já ještě jsem to tady... Jo! Ona už je unavená. Takže opatrně. Je ve výuce, no tady jich víc, i když, no. Věkem to začali některý později, že jo? Někdo začne v mládí, někdo už začne stáří, no ale nikdo nemá na ten můj 533 let, že? I když se dívám, tak možná je tu kolem někdo i starší? Ne? Já nevím, někdo se skrývá třeba v takové malé postavičce a neví, kolik to tebu je. Nevíme. Takže my čarodějnice jsme se dneska rozhodli oslavit opět naši čarodějnou Filipo-Jakubskou noc. Právě tady, na kopci, na kolicích.
připravili. Účesy si přikrášlili. A budeme tu dneska s vámi čarovat. Žabičky, kdo má rád žabičky? Moje milá děvčata, připravte si košťata. Nadešel ten slavný den, kdy vám je let povolen. Přeletíte hory, lesy, rybníky a palouky. Ukrutnou to rychlosti, proto si držte klobouky. Nechci vám brát odhodlání před tou dlouhou cestou. Každá hodná čarodějka. Řídkým roštem propadne. Nebojte se tedy vzletět, když je duben končící. Máte k tomu večer šanci, tak podpořme tradici. Je to výborně, teď vedle Pája, správně, a ten chlapeček taky, jak jsem říkala. To si nedostal. První posílám, stačí ten růž. Můžete si utrhnout lístek a promluvit. Tady je podělo. Počkat. Můžete ti elixir získat, Sašenko. Jo, je to menší, jo. Tady ti nejmenší, kdo chcete tady. Oni si mají, se pak někde posírají. A my ostatní půjdeme. Ale já to mám plně. A ten do kolečka, jo? Do kola. Co se to tam přihodilo, prosím tebe? Mozi, není uvařeno, čekáme, až nám nanosí dobrosti do kotlíku. Abraka, dabra, šabí ven, vyskoč z toho, co ví ven, bude z tebe žabí hlen. Saď, Dole!
Vánoce zůjdeme. Má infarkt. Všichni páry, kde zavrát. Já jsem se ale pojistila. Ale teď ho sníma, nebude nic. Tak je vykoukáme. Já mu to řeknu. Ale musím vás pochválit. Sundali jste mě dobře. Ale kocouři, měli jste to těžký, pač jste byli kočky a byli jste pomalí. Všetci. Jinak vás musím pochválit, vás bylo hodně. Výborní jste byli. Teďka pozor, odstupte. Musíte Yeah.